Toto video se týká jen ručních okružních pil bez rozpěrného klínu. U nástrojů s integrovaným rozpěrným klínem postupujte podle návodu pro ruční okružní pily bez rozpěrného klínu. Sestavení pro použití jako stolní okružní pila bez rozpěrného klínu. Ruční okružní pily bez rozpěrného klínu používejte jen v kombinaci s vhodným rozpěrným klínem. Vyjměte štěrbinovou vložku a vyjměte desku. Nyní štěrbinovou vložku vložte zpět a pokračujte v montáži. Použijte předsestavenou štěrbinovou vložku s úzkou štěrbinou. Upínací kolík pro rozpěrný klín namontujte volně pomocí upevňovacího šroubu a zasouvejte jej do nástrojové desky, dokud neuvidíte upínací drážku. Nyní zastrčte rozpěrný klín a šroub řádně utáhněte. Desku otočte a umístěte ji tak, aby pilový kotouč měl dole pod ní prostor. Ruční okružní pilu postavte na desku a vyrovnejte ji. Pilový kotouč musí být vyrovnán na střed rozpěrného klínu. Pomocí seřizovací měrky nastavte rozpěrný klín tak, aby jeho vzdálenost od pilového kotouče činila maximálně 5 mm. Nyní ruční okružní pilu připevněte k desce. V sáčku s příslušenstvím číslo 1 najdete dostatek příslušenství k upevnění různých typů nástrojů. Počet upevňovacích bodů závisí na velikosti základové desky vaší ruční okružní pily. Na podélných stranách musí být přístroj připevněn alespoň na 4 místech. Doporučujeme vám navíc namontovat 2 koncové dorazy. Pokud vaše ruční okružní pila bude mít tak širokou základovou desku, že na straně motoru již nebude možno do kanálů na nástrojové desce zasunout šrouby, použijte k upevnění dlouhé dorazy. Doraz nasaďte na šroub a hlavu šroubu zasuňte do vodící drážky. Nyní navlečte podložku a perovou podložku, matici našroubujte na závit tak, aby doraz byl mírně upevněný. Takto upevněte postupně všechny 4 šrouby. Stejně postupujte i u krátkých šroubů tak, aby byly celou plochou v kontaktu se základovou deskou nástroje. Pomocí skládacího metru vyrovnejte nástroj rovnoběžně s nástrojovou deskou. Vzdálenost vnější hrany nástrojové desky od pilového kotouče musí činit 93 mm. Pozor! Pilový kotouč zrovnávejte rovnoběžně s nástrojovou deskou, nikoli se základovou deskou ruční okružní pily. Zkontrolujte nyní při plně vysunuté hloubce řezu vzdálenost předního zubu pilového kotouče od přední hrany štěrbinové vložky. Tato vzdálenost by měla být menší než 20 mm. Nyní dorazy upevněte pomocí klíče velikosti 10. Po správném vyrovnání upevněte nástroj na podélných stranách pomocí 4 upínacích čelistí. Budete k tomu navíc potřebovat 4 velké podložky a 4 křídlové matice. Upínací čelist nasaďte na šroub a navlečte podložku. Nyní upínací čelist umístěte do těsné blízkosti koncového dorazu a upevněte ji pomocí křídlové matice. Tímto způsobem postupujte na obou stranách u všech 4 bočních dorazů. Ruční okružní pilu upevněte řádným utažením křídlových matic. Nyní desku otočte. Odstraňte rozpěrný klín. Poté vyjměte štěrbinovou vložku, abyste nástrojovou desku mohli opět vložit do stolu.
Ochranný kryt zasuňte zpátky a vložte zpět štěrbinovou vložku. Klín opět namontujte zasunutím kolíku do desky a zastrčením rozpěrného klínu do upínací drážky. Rozpěrný klín upevněte pomocí dodaného imbusového klíče. Nyní můžete odstranit seřizovací měrku. Po instalaci ochranného krytu je váš stůl Mastercut připraven k používání. Podívejte se, jak stůl Mastercut 2500 použít s vedenou ruční okružní pilou jako stůl pro přímočarou pilku, frézovací stůl nebo jako stůl pro kapovací a pokosovou pilu. Další informace naleznete v návodu k obsluze nebo v instruktážním videu. Dbejte bezpečnostních pokynů výrobce vašeho nástroje. Naše technická podpora a servis náhradních dílů jsou dostupné na adrese www.wolfcraft.com.